Pěknou sobotu 9. února, milí posluchači. Český rozhlas 3 Vltava vás nyní zved do etické knihovny. Listovat budeme v dialogu jednoho Soukratova žáka. Bude jim Kebe Stheb, který ve svém alegorickém textu ukazuje, že ze špatné věci nikdy nemůže vzejít nic dobrého a skutečné dobro se nikdy nesmí zvrhnout v nespravedlnost. Z překladu Heleny Businské ukázku připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy uslyšíme Josefa Somra. Jednou jsme se náhodou procházeli v chrámu Boha Krona. A tu jsme kromě jiných darů spatřili před budovou jakýsi neznámý obraz. Představoval scénu, jejíž smysl jsme nemohli pochopit. Byl na tom obraze vypodobněn velký zástup žen a stařec u jakési brány. Sdělovali jsme si navzájem dost dlouho své pochybnosti, když tu se u nás zastavil starý muž a řekl: Zbytečně se trudíte nad smyslem té malby, cizinci. Vždyť ani mnozí zdejší nevědí, co představuje. Jednou jsem od někud přišel moudrý a velmi rozvážný muž. Člověk, který se snažil žít podle vzoru Pythagora a Parmenida. A ten zasvětil tuto svatyni a obraz Bohu Krónovi. Já jsem ho jako mladík pořadu let s obdivem sledoval. Rozpřádal nejeden filozofický rozhovor a často jsem slyšel vyprávět o tomto obraze. Tehdy jsme pravili Psydýovi, jestliže nejsi náhodou nějak zaneprázněn, vylož nám tu věc. Velice totiž toužíme uslyšet něco o tom obraze. Stařec na to řekl, milé rád, ale vězte, že se v tom výkladu skrývá i jakési nebezpečí. Jak to? Podívili jsme se. Dáte-li si totiž pozor? On na to. Budete rozumní a šťastní, jestliže ne, stanou se z vás pošetilci, zlí, zahosklí a nerozumní lidé a špatně prožijete svůj život. Ten výklad se totiž podobá hádance, kterou Sphinx dávala lidem. Když jí člověk porozuměl, zachránil se, jestliže nikoli, Sfinga ho zahubila tak je tomu i zde. Sphinx je totiž pro člověka totéž, co pošetilost. Také ona předkládá, co je a není v životě dobrého. Když pak někdo neporozumí, toho uvrhne do skázy. Nezničí ho však naraz jako Sphinx, nýbrž ho týrá postupně. A taky je po celý svůj život jakoby odsouzen k takovému trestu. Zato člověk, který pochopí její nástrahy a unikne jim, sám se zachrání a v celém průběhu svých let žije blaženě a šťastně. Věste tedy, že ten obraz se jmenuje život. Nesmírný zástup ubram jsou lidé, kteří se právě chystají vstoupit do života. Cestu jim ukazuje na vyvýšeném místě stařec, který jim radí, jak si počínat na samém začátku životní pouti a jakou cestou se mají ubírat, aby v životě dosáhli spásy. Ten stařec se jmenuje Génius. Ale pohleďte hned vedle brány, právě tam, kde vchází zástup. Sedí na trůně jakási bytost, velmi příjemného zjevu, s pohárem v ruce. To je klam, svůdce všech smrtelných tvorů. V nápoji pak, který nabízí vstupujícím do života, je ukryt omyl a nevědomost. A píjí všichni jedni více druzí méně. Ale to není vše v bráně je zástup křiklavě oděných žen. Jsou to liché domněnky, žádosti a rozkoše. Ty se chtivě vrhají do zástupu a koho obejmou, toho odvádějí. Lidé pak nedovedou odhadnout, která cesta v životě je ta pravá. Jejich mysl je totiž ochuzena nápojem omylu a nevědomosti, a tak bezradně tápají. Je tam i bytost, kterou lidé nazývají náhoda. Ta je nejen slepá, ale ke všemu ještě bezrozumu a hluchá. Ubírá se kam její libo, jedněm uchvacuje to, co už mají. Druhým to zase rozdává a znovu odnáší, co jednou dala, aby to zcela pošetile a naprosto nespolehlivě postoupila jiným. Taková je tedy její povaha. Její dary vůbec nejsou ani trochu jisté a neměné, a jestliže někdo vybuduje svou víru na ní, dočká se velkých a drsných porom. Bez taky obklopuje zástup pošetilců, z nichž každý touží po tom, co ona marnotratně vydává. Ti lidé se vzhledem od sebe dost liší. Jedni mají radost ve tváři, druzí smutně spínají ruce. Ti, co se radují se smíchem na rtech, něco od náhody obdrželi. Pro ně je ta bytost šťastnou náhodou těm druhým, kteří roní slzy a lomí rukama, náhoda, v tomto případě zlá, odňala to, co jim předtím dala. Totiž takové dary, které většina lidí považuje za vrchol blaženosti. Tedy bohatství, slávu, urozenost, děti, moc, království a podobné. Pohleď však dále. Jakmile mineš tuto bránu, naskytne se další prostora, na níž stojí ženy bohatě ozdobené. Jejich jména jsou neovladatelnost, rozmařilost, lakota, podlézavost. Ty jsou středem pozornosti u těch lidí, kteří něčeho dosáhli od náhody. Jestliže se dá někdo zlákat jejich lichocením, je mu zpočátku blaze, ale jen do té doby, než vystřízlivý. Jakmile totiž začne přicházet k rozumu, pochopí, že se mu nedostalo ani tak blaženství, jako spíše škody a pohany. I stane se, že promarní všechno, čeho se mu dostalo od šťastné náhody a musí otročit těmto ženám, přistoupit na kde špatnost a dělat to, co je hanebné, jako krást, křivě přísahat, zrazovat, kozistit a podobné ničemnosti. Potom ovšem zbývá už jenom cesta k potrestání, jinými slovy, vydat se do rukou jiných žen v těch špatně oděných. Žena zvaná trestající drží v ruce důdky. Té, která má hlavu svěšenou na kolena, se říká zármutek. Bolest pak si ve vlasy. Ještě jsou tam s nimi beznaděj a žal. Bytosti ošklivého vzhledu, celé vyhublé a neoděné. U nich tedy lidé nastupují svůj trest. A jestliže jim náhodou nepřispěchá na pomoc lítost, prožijí zbývající část svého života v jediném řetězu útrap. Za to, když takovému ubožákovi podá lítost pomocnou ruku, vyrve ho z neštěstí a jako průvodce mu pošle dobrý úmysl a dychtivost. Ty jej zavedou k zádné výchově, ale někdy též k té nepravé. Tehdy jsem se zeptal starce: A která je to cesta, jež vede ke správné výchově? Vidíš to místo tam nahoře? Tu velikou pustinu, kde nikdo nebydlí? To je ta malá brána a cesta před ní tak málo zalídněná. Jen málo, kteří se tam plahočí, poněvadž ta cesta je neschůdná, drsná a plná kamení. To je cesta, která vede k pravé výchově. Přístup je na pohled velmi obtížný. Na nejvyšším místě veliké a vysoké skály, na všech stranách příkré, sedí dvě překrásné ženy. Jsou to sestry. Jedna je zdrženlivost druhá stálost. Pobízejí ty, kteří přistupují k tomu místu, aby byli dobré mysli, nebáli se a aby ještě malou chvíli měli trpělivost, neboť brzy přijdou ke krásné cestě. Ptáš se, jak vystoupí na skálu? Ty ženy sestupují ze skály a vytahují je k sobě. Dovolí jim odpočinout a po krátké době jim dají ku pomoci odvahu a statečnost. Pak už jen přislíbí krásnou, rovnou a přímou cestu do sídla správné výchovy. Odtud se člověk ubírá cestou, která vede na samý vrchol tohoto okrsku, do jakéhosi hradu. Tam sedí v předsíní na trůně krásná žena a na hlavě má věnec z pestrého kvítí. To je sama štěstěna. Kdokoliv se dostane až k ní, toho ona a ostatní cnosti ověnčí jako vítěze a přemožitele velkých závodů. Zdolal přece obludy, které ho dříve ničili, sužovali a uvrhovali do poroby. Z těch obludných zjevů je to na prvním místě nevědomost a oměla. Jako další zármutek, žal, nezvedenost, lakota, neovladatelnost a kde jaká špatnost. Těm všem nyní vládne a není jimi ovládán, jako tomu bylo dříve. Kdo je tedy tak mocně obdarován, odchází jako šťastný a blažený člověk, který naději na opravdové štěstí neklade nikam jinam, než v sebe samého. Ušlechtilé ctnosti ho dále odvedou na to místo, odkud zprvu přišel, a tam mu ukazují činnost nešlechetných lidí, jak špatně a uboze žijí, jakých se dočkají životních nezdarů, jakých pochybení se dopouštějí, v jakém bezmála otrockém stavu tráví své dny, sloužíce jedni nezdrženlivosti, píše lakomství, jiní zase marné slávě a ostatním špatnostem. Takoví lidé se nedovedou zbavit pohrom, do nich jsou zapleteni, nejsou schopni se spasit a přijít do místa opravdového štěstí. Dále ti chci vysvětlit, co nařizuje génius těm, kteří vstupují do života, aby byli především Pevné mysli. Na kulatém kamení tam totiž stojí slepá žena, o které jsem ti již předtím řekl, že je to náhoda. Genius tedy přikazuje, abychom jí nevěřili, ale abychom nechtěli v jejich darech vidět něco stálého, bezpečného a vlastního. Nic jí totiž nebrání, aby jednomu vzala všechno a druhému to též udělila. A nevidíme snad často, jak někomu takska před očima uplývá majetek a jak proto bídně a uboze žije. K dobrému životu mu tedy majetek neprospěl ani trochu a tak samo bohatství nedělá z lidí ušlechtilé tvory, ale to činí jen řádná výchova. Ze špatné věci nikdy nevzchází dobro. Bohatství pak obzvlášť rádo vzniká ze špatných skutků, kozistění, vražd, loupeží a jiných ničemností. S pravým dobrem naprosto nemůže mít nic společného. Konečně nelze ani moudrost a spravedlnost získat ze špatných skutků. Právě tak, jako se skutečně dobré, nemůže zvrhnout v nemoudrý a nespravedlivý čin. etické knihovně jsme dnes na stanici Český rozhlas 3 Vltava četli z dialogu Obraz života, jejímž autorem je Kebes Stheb, jeden ze soukratových žáků. Z překladu Heleny Businské ukázku připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy četl Josef Somr.